skvělé. Na druhou stranu vidíte, že my budeme obstruovat umět. My prostě mluvit umíme. Tak a já bych teď poprosila lídra a dvojku na kandidáce Jižní Moravy. Protože to jsou lidi, kteří s námi začínali. Ilonka Čáková, Roman Horký. A já jsem přesvědčena o tom, že oni pořád zpívají a my si je nevyslechneme. A já chci, aby taky oni mohli říct svůj názor otevřeně. A zeptám se hned prvně, Romane. My máme spolu takovou společnou základ ve skautu s Foglarem a podobně. Myslíš si, že tohle by Foglar bral, nebo jaký by měl názor? Co myslíš? Jaroslav Foglar by určitě řekl, buďme čestní a nějak se s tím bratrstvem kočičí pracky musíme vypořádat. Přesně tak. Ilono, myslím, že začátku vám šlo primárně, o ti šlo primárně o tvé děti, ale bojuješ dál, proč? Ano, budu stejně tak úderná a stručná jako můj kolega Roman. Protože mi stále jde o naše děti. Protože mi stále jde i o vaše děti. Protože mi jde o naši společnou zdravou budoucnost. Pro Romana, říká se, že se nám měří dvojí metrem na tom festivalu v Karlovarském, kam nějak moc nejste zváni, si všichni tu roušku sundali a jinde ji mají. Myslíš si, že je to normální? Já bych řekl tak, že na Karlovarském festivalu se schází novodobá šlechta. A myslím si, že to cítíme to tak všichni, že je to jenom festival vyvolený, festival ohromných sponzorů, které platíme my z našich daní. Říkám to proto, protože to říct můžu, já jsem nikdy nebyl závislý na žádném divadle, stejně jako Ilona. Teď nám tady položili otázky, proč jsme se do toho boje pustili? Proč jsme se nenechali naočkovat jako výkonní umělci? Já vám řeknu proč. Protože my nemáme žádné angažmá a nikdy jsme neměli. To znamená, že nás, na rozdíl od herců a dalších zpěváků, nemůžou z žádného zaměstnání vyhodit. Proto jsme si zachovali svůj zdravý rozum. Děkuji. A ještě jedna otázka pro Ilonu. Až budeš vstupovat do té poslanecké sněmovny, budeš zpívat se svými z očí Čas a pásku, anebo Amsterdam? Já myslím, že budu věrná naší krásné hymně. Děkuju. Myslím si, že to je jasné a teď jim každý si řekne, co chce, protože teď jsou u toho a potom budou zpívat. Moc děkujeme Janě Wolfové za krásné otázky. Pan Jiří Suchý kdysi řekl hrozně krásnou větu, že nejhezčí divadlo je to, kde se mluví strašně málo. A skutečně ta jedna jediná věta bude stačit, aspoň teda z mých úst tady. Chci říct, že jsem šťastný, že v tom nejedu sám, že je nás tady tolik. A buďme, to je ta věta, to je ta moje jiná věta, buďme pospolu a držme se, ono to dobře dopadne. No a já myslím, že asi Roman se s váma loučí, ale než definitivně ho propustím, pro nás dva s prkem, co prý znamenají svět, tak vám ještě řekne jednu takovou libůstku, protože řekla bych, že je osvícený a věří na znamení a na podobenství. A on se mi teď svěřil v zákulisí a já myslím, že ho rád zvěstuje a svěří se i vám.
Zapomněl jsem. Ta Svatá Trojice. Já jsem se narodil 3.3. Mám 3 manželky. 4 děti. Ale ty trojky jsou mi osudové a myslím si, že i pro nás všechny bude ta trojka osudová. Je to krásné číslo, volte číslo 3. Dámy a pánové, Roman Horký. Tak a teď mi dovolte, abych vám zase mohla s radostí a láskou zaspívat. Myslím, že ta první píseň je s názvem Malý vůz. A já si vemu tento mikrofon. Nechám se překvapit. Thank you.
děkuji moc krát. A teď nevím, jestli tam ještě třetí píseň, pane zvukaři. Je tam. A která to je? Ano. Dámy a pánové, bylo mi ctí naší společnou energii, náš společný boj. Já vám moc krát děkuju. Držme se. Já děkuju. Držme se. Je to nelehký boj, ale teď, když se bojuje srdcem, tak to má velkou sílu. Tvůj svět láska promění. Důležitého řekneme a pozvu dámu, kterou všichni určitě velmi dobře znáte. Je to baletka, historik umění, arteterapeut,
ale v první řadě maminka, která umí velmi krásně, velmi od srdce mluvit. Andrea Bianca Dobrodická! Ahoj, já děkuju za slovo a já tady mám zase pro inspiraci nějaký jiný takový typický vlastenecký symbol. A to je pohoutí pírko, které je tradičně ozdobou všech našich národních kromů. Protože ti pohoutci jsou vlastně symbolem i té naší vlasti, toho světlí, s tou zemí, s tím zemědělstvím, protože to zemědělství pro naší vlasti je strašně důležité. Takže vážení přátelé, já se zase na chvíličku odloučím, musíme si dobít baterky a za chvíli budeme pokračovat. Bojují za takové